Fakulta zdravotnických studií, 8. a nejmladší fakulta Univerzity Jana Evangelisty Purkyně, má tu čest obývat budovu v ulici Velká Hradební, která má dlouhou historii. Podle projektu Max Loos von Losenfeld byla postavena v letech 1892 až 1893. Tehdy se ulice jmenovala Große-Wallstraße a toto jméno jí zůstalo až do roku 1945. Prameny uvádějí, že sloh této stavby je historismus. Budova byla nejprve německým gymnáziem, pro historiky jí zůstal název Státní gymnázium Františka Josefa. Podle vysledovaného času pak hostila nejmladší studentskou generaci. Od roku 1950 až do školního roku 1982-83 zde byla základní škola. Předchůdcem Fakulty zdravotnických studií byla Fakulta umění a designu a dnes učí generaci vysokoškoláků jinému umění. Umění pomáhat lidem, umění léčit, umění přivádět na svět děti, naši budoucnost. Pojďte se projít prostory školy, prohlédněte si učebny, laboratoře, vybavené nejmodernějším vybavením, které odpovídá ordinacím lékařů, rehabilitačním centrům, výzkumným ústavům, vědeckým laboratořím nebo centrům péče o zdravotně postižené.